policisté. Lenka Kovandová, Prima, FTV. Ministryně spravedlnosti Helena Válková, nedělá se na kopercu. Prý podlehl nátlaku odvedení hnutí ANO. Šéf hnutí Andrej Babiš přitom dříve tvrdil, že se Válková rozhodla odejít. Vytáhla Lucen oba. Opozice se do Babiše okamžitě opřela. Podle ní o demisi Válkové lhal. Podrobnosti v reportáži Zbyňka Zikmunda. Teď je na to. Konec, který vyvolává mnoho otazníků. Čorka biznes. Se dosud mlčela i sama ministryně spravedlnosti Helena Válková. Promluvit se rozhodla až teď. V rozhovoru pro Právo přiznala, že od odchodu dotlačilo vedení hnutí ANO v čele s Andrejem Babišem. Sice jsem to sama podala, ale bylo to po výzvě hnutí ANO. Termín 1. března, kdy má oficiálně skončit, nevidí jako ideální, protože prý spoustu věcí nestíhne dokončit. Sama Válková navrhovala 1. června nebo 1. dubna. Takže ten výsledek je takový. Válková nesplnila naše představy a musí odejít. Tak s tím nemám problém a musím odejít. Ale ať to nikdo nevydává za moje svobodné rozhodnutí. Podle ministra financí Andreje